nahrávají video. Josef pozve Evíka a živočikáře na erotický film a farář Otík pouští ctihodným ženám na plaže o utopení svatí. Poslechněte si, co způsobí záměna videokamer. Prosím tě, stydět, za chvilku si zvykne. Vždycky. Hele, odkaď máš ty hodně. Vím, že ti to říká od Vietnamců. Báběctví. Jo, ty kecko. Živočichu. Živočikářka nechce, nebo půjdu to? Počkej, to je jenom červené. No. Ještě mi to neviděla. Co mé oči dnes viděli, pláčem skrvavěli. Ano, sestry, prosil jsem svatého Antonína, aby mi dal sílu mlčení, jenže je to pro mě těžká zkouška mé vůle. Proto vás musím vybídnout k naprosté připravenosti a bdělosti, neboť hodina velkého trestu se přiblížila, řekl Lišová. Amen. A proto připravme se a posilněme se s utrpení svatý. Zajisté to pro nás všechny bude nezapomenutelný zážitek. Takže to je. Bože, dej mi svou sílu, abych zvítězil na pokušení. Co nám ten Josef pustil? To je co? Vůbec žádný kozy. Nějaký svatý tam furt lítá, já už tomu nerozumím. S tím zase někdy někam půjdu fakt. Tak snad já za to můžu, ne? Já za to můžu, já jsem se těšil na nádherný film a najednou tohle, tam něco lítá. A já? Co? No. Můj Bože, můj Bože. Ano, co to je? Můj Bože, už budu.